Jezdíte na kole? Pokud ano, máme pro vás skvělý tip na sobotní nebo nedělní výlet. Pojedeme se podívat za hranice do Saska. První zastavení nás ale čeká hned v obci Sněžník. Až sem nás totiž doveze z Děčína víkendový cyklobus. Pokud se tedy řadíte mezi normální rekreační cyklisty a ne cyklisty hyperaktivisty, co si chtějí všechny kilometry, krpál nekrpál, poctivě vyfunět sami. Z obce Sněžník už je to po silnici a pak po lesní cestě jen kousek, co by pedálem párkrát otočil, na turistický hraniční přechod Sněžník-Rozental. Určený jen pro pěší nebo cyklisty. S automobilem máte smůlu. Cyklisté mají naopak štěstí. Všechny cesty odtud vedou z kopce. Tadyhle od hraničního přechodu jedeme po žlutý terénem, pak po zelený, to jsou takový zpevněný lesní cesty, na Kunenzorf, po zelený do Königsteinu a podle vody, potom zase zpátky do Děčína. Vzhůru dolů, jak říkají speleologové. Vstříc labské přírodě i historii našich německých sousedů. S děčínským Sněžníkem za zády, odkud jsme na výlet vyrazili, se ocitáme v první německé vesnici, v Rozentálu. Jsme v nadmořské výšce asi 470 metrů nad mořem, což znamená, že do Königsteinu, kam máme namířeno, pojedeme stále z kopce. To byste ale museli jet po silnici. Cyklistika je však krásná právě tím, že s kolem můžete i na cesty polní a lesní, přímo dolů na přírody, kam vás jen oči a mapa navedou. Je to náhoda, že křižovatky cest bývají v místech s úchvatnými výhledy, které se ale dají zopakovat jen, když se k ještě lepším vyhlídkám dostanete terénem. Nahoru na skalní pevnost Königstein jezdí turistické vláčky. Vyšlápnout se ale do tohoto hradbami uzavřeného středověkého města na skále, někdejší vojenské bašty, kde vojáci žili s celými rodinami, dá samozřejmě i pěšky či v cyklistických pedálech. Prostě turistům všeho druhu se tady rozhodně nebrání, ba naopak. Vždyť místo je asi nejslavnější dominantou labských pískovců a stojí za to se i svým známým pochlubit, že jste tady byli prostřednictvím pohlednice nebo nějakého toho suvenýru. 250 metrů nad Königsteinem městem se tyčí stejnojmenná pevnost, čili Festung Königstein. Nechat si ujít prohlídku by byla určitě škoda, byť cesta nahoru je přece jenom dost prudká, na druhou stranu po krásných starých kamenných schodech, takže ta námaha stojí opravdu za to. Na pevnosti ve své době bylo všechno. Nemocnice, kostel, konírna, obytné domy pro vojáky s rodinami i pro krále a šlechtu. A hospody, ty jsou zde dodnes. První zmínka o pevnosti je z roku 1241. Do roku 1459 byla pevnost Königstein českým majetkem a až do 19. století, konkrétně do roku 1805, byla lénem koruny české. Mezi lety 1891 až 1922, tedy celých 31 let, zde bylo umístěno také státní vězení. Přidejme ještě jednu perličku. V roce 1569 zde vyhloubili studnu hlubokou 159 metrů, která donedávna, tedy celých 400 let, pevnost střežící labskou vodní cestu zásobovala vodou. Umíte si ta staletí vůbec představit? Studna je technický unikát a již jenom kvůli ní se na pevnost určitě vypravte. Budete hodně překvapeni. Nahoru do pevnosti se dostanete po zaplacení vstupného buď to výtahem, anebo hlavní branou. Doporučit se dá určitě hlavní brána, protože u ní se mimo jiné dozvíte, proč nebyla pevnost nikdy dobyta. Ale abychom neprozradili vše a ponechali prostor také pro vaši zvědavost, nechme pevnost pevností. Já vás teď zvu na vyhlídku. Pokud zde budete za jasného počasí, uvidíte krásné saské Švýcarsko a část kaňonu Labe jako na dlani. Zdejší romantická krajina inspirovala spoustu umělců, výtvarníků, spisovatelů i hudebníků. V městečku Königstein také žila celá řada hudebních skladatelů, z nichž mnoho mělo příjmení Schumann. Ještě než se s Königsteinem rozloučíme, dodejme, že překlad tohoto jména zní královský kámen. Pevnost sloužila jako úschovna státních pokladů a konaly se zde významné královské a knížecí slavnosti. Königstein je také poslední výspou Labského kaňonu, který začíná v Děčíně a je největší v Evropě. Odtud už řeka odtéká do otevřené krajiny.
My ale pojedeme směrem přesně opačným, proti proudu. Z městečka Königstein po hlavní silnici Pirna Děčín do Bad Schandau, kde před mostem přes Labe odbočíme vpravo a po pár stovkách metrů se dostaneme na víceúčelové hřiště, které je zároveň startem cyklostezky, vedoucí po levém břehu z pohledu toku až k nám domů do Čech. Na tomto místě si můžeme ještě odpočinout a také se ještě jednou důkladně porozhlédnout kolem sebe a najít inspiraci pro další výlet. Bad Schandau je totiž východiskem turistických cest, kterých je zde nepočítaně. Najdete zde centrálu Národního parku Saské Švýcarsko, kde vám poradí asi nejlépe. Pokud přijedete do Bad Schandau z Čech vlakem, tak vám jízdenka platí i pro přívoz, který vás převeze na druhou stranu přímo do městečka, které si stále udržuje svůj půvabný přístavní kolorit. Teď se však vraťme k našemu cyklovýletu. Odsud ze Šény, jak se také říká, už pojedete podle Labe proti proudu směrem do Děčína. Zabloudit nelze. Řeka zleva a železnice zprava vás nikam nepustí. Leda byste využili některého z přívozů. Jeden z nich je dokonce mezistátní, ten do Hřenska. A tady se s vámi pro tentokrát rozloučím, jsme v Dolním Žlebu. Pokud jste jeli až do Königsteinu a neskrátili jste si cestu z Kunersdorfu přímo do Bad Schandau, máte v nohou okolo 60 kilometrů. Zdáli se vám to málo, stačí zajet přívozem na druhou stranu a po červené turistické stezce se terénem vydat zpět do Děčína. Máte-li dost, doporučuji pohodlnou cestu po silnici po tomto levém labském břehu. Cesta do Děčína touto variantou měří asi 10 kilometrů.